Dobry wieczór, witam Was w Wojnie, w Wysypie, w Wysypie, na pamięci kontele Szanowni Marian Ciurko! Tam je pani Martička, asi ste možno niektorí videli, je to improvizácia, je komplet celý, ale na to, aby sa na to dokázal, že skutočne improvizácii ide, tak na to budeme potrebovať vašu pomoc. Lebo my na to chceme dokázať, že je to improvizácia, hej? A chceme, aby ste boli aktívni, aby ste vymýšľali témy, zapájali sa, aby ste tak akože vymýšľali veci, kričali, hulákali. Ale vy, nie on, hej? Čiže aby ste boli aktívni, aby ste sa zapájali do toho diania. To je prvá vec, o ktorú vás chcem poprosiť. Druhá vec, keď náhodou niekoho z vás poprosím, aby prišiel sem na pódium, tak nemajte strach. Dobre, pokojne sa príďte, hej? Čože? Môže skočiť moje. Čiže ako ráve budete mať pocit, že by ste chceli práve vysvetliť na pódium, netreba mať strach, fakt, bude to fakt príjemný zážitok, uvidíte. To je druhá vec. A tretia vec, keď náhodou niekoho pošleme dozadu, keď bude nejaká hádací hra, hej, zo slúchadlom ju pošleme niekoho dozadu, napríklad Richarda. Ale vy budete vyberať, že kto pôjde dozadu, hej? No iné. Dobre. Čiže keď pošleme Richarda dozadu, tak bude veľmi ráda nejaká dáma, ideálne z vás, sa k nemu pridá, hej, aby ho strežila. Máte také pekné slovo, to sa nedá vôbec vysloviť. Aby na ňa dávala pozor, aby skutočne nič neslyšel. Dobre? A chytne? Chytnete? Myslím si, že když si lehne, tak to odrazím taký. OK, jasné. Chcem sympatické návod. OK, nech sa páči, privítajme hercov. Ešte dôležitá vec jedna. Dnes tu máme také špeciálne hosťovanie, také milé prekvapenie pre vás všetkých, tak dúfam, že z ňou budete mať radosť, lebo je to taká atypická zostava, ktorú sme to ešte nemali. Dámy a páni, prichádza pán Ondra Sokol! Čo ich vyvala? OK, dámy a páni, na hľadci dáme takú hru, kde budú hrať všetci štyria. A teda musím povedať, že bude to mať teraz takú celkom premiérovú formu, pretože zatiaľ sme to historicky nikdy nehrali túto hru v inej kombinácii. A teraz to pomeníme. Ja poprosím, aby dvojicu vytvoril Richard spoločne s Ondrou. A ja tu spoločne s Michalom. Hra sa jmenuje Dva v tom. Ty tu, jak vás tu nepoznáš? Poznám. Poznáš? Áno. No, budete musieť mluviť naraz ten istý text, hej? Ja to neznám. No, ako jedna osoba, hej? Áno. Mám pocit, že som nejaká charitativní instituce. Vždyť si musí z niekoho poškození. Poprosím, pořád zrať. Tak už já vím, z čeho vzniklo to rčení břicho mluvit. Mluvíte ten istý text jako jedna osoba, hej? To jste Ondra s Richardom. Teraz si akorát musíme povedať, že kdo vlastně Ondra s Richardom a zároveň Jakub s Michalom budu. Nějaké zamyslení, to by, co by mohli být? Tak my se jdeme zeptat asi na paní. Jasné, dobré, ok. Čiže Michal spoločne s Jakubom sú gynekolog, odborník, hej? A vy se idete zeptat na paní. Dámy a páni, začína sa prvá rovná sa dva v tom teď. Dobrý den, pane doktore. Jak to vypadá s mojí paní? No, dobrý sú. Dobrý den. S vaší paní je to perfektní, jenom trošičku jí to hrvalo, ale my to jsme to už dali pryč.
razie. Ja... O... Panie doktore, jaki teď mamy west seksualny żywot? No, no. Dobrý den, kučerovi. Dobrý den. Slyšu, kučerovi.
do nas pewnie przywitał, panie doktorze. Tak chtěl jsem se zeptat od minule, co se změnilo, jestli to mezi vámi konečně už začíná lépe fungovat. Manuš, mezi námi už je to lepší. Mezi námi se to malinko vylepšilo. Já tím způsobem. Vy si to myslíte také, pane Kučera? Já si to myslím také. Maličko se to vylepšilo. Je to vynikající. Moc dobře jste nám poradil. Tam s těma ploškama to bylo dobré. Co přesně děláte s těmi ploškami, pane Kučero? Jak jste poradil? Ráno vstanu, jdu do koupelny, pozdávám ty ploškky do vod a pak mě žena udělá snídaně. To vůbec nevím. A jo? Sexu. Je už to lepší. Zkoušeli jste, jak jsem vám doporučoval? Jak jste k tomu přistupovali? Já jsem o tom nechce mluvit. Já samozřejmě ráda, že se můžu já. Budu rád, no. Jestli o tom špatně mluvit. Můžeme to spolu. Ano. Tak jeden po druhé. Ráno vstaneme a dáme si pusinku. Takhle, my nevstaneme, my rovnou ráno, jak jste nám poradil. Aniž tak. By to vstali. Takhle to skončíme. Jo. Prostě si pořádně užijeme. A jak přesně? Jsme v manželském poradně. Já jsem dole. Jsem takhle na boku. A já jsem dole. Ležím na zádech, ležím na příše. A já taky. Já ležím na boku a žena na příše. Ale jste oba ve stejné místnosti. No samozřejmě. Jo, samozřejmě, jsme. Kde jinde bychom měli jít? Pak si dáme pusu. Vy stále na břiše. Já stále na břiše. Kam mám dát manžel tu pusu, mě zajímá. Standardy dávám na pusu. Občas zkusím i jadro. Když leží na břiše? Ano. Tak to děláte, Kučero. Normálně. No to by řekni. Vezu si pod postel. Řešu si díru. Do postele nám posune a mě drost ležne. A vám to je příjemné. Já jsem zrušená. No tak o to nám šlo. Mám úplně husí kůži po celém těle. No. Zase cesu. Ano. A to vás zrušuje, když se manželka třese. Mě to zrušuje hrozně moc, když se moje žena třese. Dobře. Tak výborně. Co se děje potom? Vy teda skrz tu díru políbíte jadro. Ano. A jak pokračujete dál, Kuče? Já zůstávám dole většinou. Potom prostě. No ne, dole. Potom. Samozřejmě vylezu. A... Můžu to říct. No říkej to. Nalehnu. Řekni to, to už je. To nenecháme prostě. Nalehnu na svoji ženu. Ona je na břiše, vy na ně nalehnete. Ano. No a jak jste nám doporučil? Co se teď už si nepamatuji, co jsem přesně doporučil? Já přesně vím, co doporučil. Takže vezmete to pianino, jak jsem vám doporučoval, a přirazíte ho manželce k hlavě. Ano. Vlastně ne tak docela. My piano nemáme. Máme takový klávesy. Tak proč to nepoužíváte, když jsem vám to doporučil? To my nemůžeme. To rádi. Ano. To my vždycky. No a teď jste říkali, že ne, tak si to nějak ujednotte, Kučero. Jsem lhala, no. My, a potom to začneme. No, co? Veme holítko, namaže mě pěnou a celou mě voli. Vyprávěl, jak hrajou takovou hru detektor lži, co je podstatou té hry? To my víme. Jo. To já vím, že to nevíte. Tak on to ví. No. Pravidla jsou jednoduchá. Ano. Že by něco říkáme. Něco říkáme. Ano. A když bude se zazní. Lež. Lež, tak se zazní. A když říkáte rovnou píčoviny, Kučerovi, tak je tamhle ten chlapek s tím zvoníkem úplně hrděl. Pojďme se teď, pojďme o tom, jak chodíte spolu na procházku.
Chodzimy na krokanski jedną dynię. Tak, to jest. Ty że mówisz trochę stawkę. Wtedy rano, ano, rano. Do parku. Ja se hezky obléču. Ano. Vemu si boty. Ano. Musíme mluvit potichu, tatínko, doktor spí. Nespí, prosím. Já tam, že spí. Pane doktore, řekněte, vy jste studoval na toho psychologa, a nebo ne? Samozřejmě jsem studoval, já jsem mám vysokou školu, samozřejmě. No, takovou tu, jakoby vyšší. Mám zdravku střední, no, já jsem dělal na zdravotní sestru, jsem studoval, ale protože jsem měl výtečné studijní výsledky, protože jsem měl poměrně slušné studijní výsledky, ano, tak mě řekli, ty nedělej zdravotní sestru, ty musíš dělat něco, kde budeš pomáhat lidem. Jste ženatý? Ne, jo, tady. Toto bylo za ten nejhroznější, teď to už jaký jsem nehleda viděl. No tak kterou hru z kurvíku hák teď? To se přece dáme, to, pokaze.